Dobrý den, dámy a pánové, já vás vítám u našeho 38. partu na hru Dead Space 2. Minule jsme sice neskončili tady, ale skončili jsme tam před Markrem a jak jsme si slíbili, tak dneska se podíváme na ten přístroj, který je hned vedle toho Markru. Já sice už vím, co to je, ale vydáme se tam spolu a zjistíme, o co se tam jedná. Takže tady to jsme viděli, Marker. Obrovský, strašně veliký, tady by měly být ty monstra. Aha, už nejsou, OK. Je tam ještě, tady nic není. Takže vydáme se rovnou sem teda, bez žádného dalšího zdržování. Tak teď si můžeme doplnit stázi, to je nám teď k ničemu, vidíte? Takže my to aktivujeme. Takže jo, takže Nicole chce, aby jsme do toho vlezli a bude to určitě bolet. Tak uvidíme, co nás bude bolet. Takže my musíme si bodnout jehlu do oka, ale do čočky se samozřejmě myslí. Tady vidíte po pravé straně ukazatel srdečního tepu Izáka. A my musíme pomalu, pokud je takhle modré to světlo, tak to tak rychle ten srdeční tep nepřibývá, jako když je to takhle takhle svítí červeně. Takže opravdu musíme pomalu. A musíme se trefit samozřejmě do té čočky přímo. Takže vidíte pěkně tu jehlu. A samozřejmě takhle dobré i zpomalovat, protože takhle se Izáky pomalu uklidňuje, i když já bych tam moc klidný nebyl, když by mě takhle jehla do oka. A čím vyšší má ten tep, tak tím rychleji krutí těma očima. No vidíte, už tam pomalu jsem. Tep je 84 za minutu. A teď je to nejtěžší. 85. Ještě. Teď. Takže vidíte, že jsme to zvládli a jsme ve 14. kapitole, což je předposlední kapitola. A já jsem záměrně se to snažil udělat na poprvé, protože ono to je docela hnusný, když se to nepovede. Co to je? Co tohle to má sakra znamenat? Je tohle nechutný teda. To můžu ho takhle jako zašlápnout. No koukám, že to nemá účinek pomalu. Nebo ho to zabilo? Jo, super, zabilo ho to. Nebo ne? Jo, takhle on se jako pán jako znova zregeneroval. Tak to není dobrý tohle vůbec. Doplnit si stázy. Jít takhle sem. Pojď. Já jsem chtěl, aby si to na něj použil, tak. To se ale nestihnu stejně, na to se nedá stihnout. Víš co? Počkám, tebe použiju tohleto.
Aha, já to nemám nabitý, super. Takže, pojď, hezky, jedna, dva. Tak a zatím on se zpamatuje, tak já to tady v rychlosti. Jedna, dva, rychle. Sakra, tak to se mi nepovedlo tohle, takže hod znova. Takže všechny končetiny, aby měl pryč. Rychle. Au, tak to nestihnu. Uslyším, jak se regeneruje. Tak kde to je ta první? Tady? No sakra, jak to mám stihnout tohle? Já na ní nechci jako použít všechny lékárny, nebo já se takhle, já si to zkusím nejdřív. Už nezabil, tak to si už moc nevyzkouším. Wow. Tak ta smrt byla opravdu nechutná, kterou jsme teď zažili. Tak já nevím, jak to udělat, aby to stínu. Takhle, já už mám dobrou tu taktiku na to připravenou. Hele, aha, sakra, jsem myslel, že to stihnu, než on přiběhne tady. Pojď, takhle, a rychle. Aha, tak ne, no. I když mohl bych to stihnout. Dělej poslední. Takhle, jo, super. Já to nestih. Nebo jo? Zůstaň. Jo, stihl jsem to, OK. Tak a teď kudy? Nepůjde za mnou, ne, uf. Tak to jsem si docela oddychl, že takhle po nás nejde. Ale ten zvuk se mi vůbec teda nechce líbit. Takže jako to byla nějaká jiná verze toho, kterého jsme potkali už v jedničce? Mně to tak přijde, protože tam byl taky takový, který se regeneroval. Audio záznam. Ten mě nezajímá. Kam my musíme? Tudy. Aha, takže tam ne. Já se chci ještě podívat tady okolo, jestli náhodou tady něco není. Tam jsme přišli, tam už nepůjdu ani omylem. Hele. Další uzel. Já myslím, že tady máme dva, myslím. Takže ho pak můžeme v klidu využít. No a my půjdeme dál. Wow, to je fakt pěkný tohle. To se mi fakt líbí. Tak jo. Wow. Nic mi nevypadlo. Kromě kusů těla. Tak ne. Ježiš, už zase někdo jde. Krista pána. A zrovna tenhle ten, kterého nemám rád vůbec. Umřeš? Jseš mrtvej? Jo, OK. Náboj nějaký, super. Malá lékárnička, tak to je mi k hodně věcem určitě. Tato asi není Nikol, že ne tamto. Ne, to je nějaký chlap. O, co pak máme tady? Nic. OK. Ale tady máme další uzel schovaný, který se určitě bude hodit, ale já tady moc nevidím. Vy asi určitě také ne. Tak se vydáme tady za tím pánem. Audio záznam. Můžete držet, no konečně. Tak to je super teda, já potřebuji tam toho chlapa, od kterého jsme teď slyšeli ten audio záznam, abychom
abychom mohli otevřít tam ty dveře, protože ty jsou chráněné tím DNA. Ty jo, ale jako ten docela jako ho dost vydrží, pán. Hele, já něco zkusím. Ale ne, to jsem nechtěl. Chytni to. Tohle chytni a vysel to po nich. Tak, OK. Rychle pryč. No. Teď, jo, tady je, OK. Teď já jsem myslel, že jsem ho schodil tam dolů. Dělej, rychle. OK, super. Jsme skoro mrtví sice, ale to nevadí. Kolik mám lékárníček? 3. Já se nechám zabít. A uděláme to znova, protože já myslím, že jsem použil 2 lékárničky navíc. A to je podle mě škoda. Aspoň si můžeme zopakovat tu smrt, kterou jsme teď viděli. Au. Jinak už mám předobjednaný Dead Space 3. Už jsem se předobjednal na X-Zone, tak jsem zvědav. Je to standardní cena 20... kokos na FPSka. Standardní cena 1100 korun. Takže to zase jako není žádná astronomická částka přehnaná. Ale já to vezmu takhle. Ty jsi neumřel, jo? Nebo jo? OK, tak ten je mrtvej. Ale vezmu si na ně tohleto, protože to odhazuji. Tady je tohleto. Tady musím být teď rychlý. Protože... Já ještě skočím sem. Protože jakmile se beru toho chlapa, tak se spustí skript. A to my nechceme. Aha, tak se nespustí skript, on už sem jde rovnou. Tak pojď. Umřeš? Už? Pane? Tak pojď. A rychle pryč. Rychle ho oskenovat. Ty mě nezajímáš, nech mě bejt. OK, jdeme. Jdeme. Pryč. Nepůjdu za náma, že ne? Zavři se. Tak jdu za náma, já na to kašlu, na ten save. Uvidíme. Ty tak jdi někam už. Umřeš už? Jo. Hlaha lékárnička, OK. Jdu za náma. Já bych si to docela... sakra, rád i uložil, nech mě bejt. Ale že bych po tobě hodil takhle granát? Který ty přežiješ samozřejmě, že jo, jak jinak. A střední lékárnička, tak moment, on je tady. Takže já si to skočím uložit. Tady je tenhle. OK, to není žádný problém, doufám. Jo, ono se to zastaví ta hra. OK, já jsem si nebyl právě jistý, jestli se to zastaví. Si děláš srandu ze mě, ne teď. Mě taky nech bejt. No jasný, to víš, jo. Jde vám to se nejlepší úplně. Doufám, že mě nebudou pronásledovat až na konec světa. Tady vyskočí další určitě. Umřeš už nějak? Můžeš nějak umřít nebo ne? Já vůbec nevím, kam mám jít teda tamhle, jo, protože tam je to asi zavřený, doufám teda. Já jsem se tam nekoukal. To je chaos, to je chaosu. No a zrovna ty dlesty, ne? Tak... To nedopadá moc podle mých představ. Jak bych to chtěl? No nedá se nic dělat, no. To k té hře taky patří. Půjde za mnou? No a já musím asi rychle utíkat prostě, já to vidím, takže musím... Rychle utíkat. Ježiš, ještě tyhle tři, no, tak to je super. Ježiš, já ho slyším zase už. Rychle pryč.
Takhle, tak ne. Nech mě bejt. Chytni to a vystřel to, dělej, chytnout, vystřelit a pryč. Rychle, kde je ten výtah? Ježišmarja, ten jde až odkáď. Tak a pryč, vítám, pryč. Uf, kolik mám lékárenček? Jo, to je dobrý ještě. Takže to bylo trošku chaotické toto, ale zvládli jsme to. Zvládli jsme to, aniž bychom moc krát umřeli. Ježiši, tamhle vidím tamto. Tam ty, co přeměňují na tyhle ty. To je super. Ježiši, kde je? Oh, děláš se z mě srandu? To snad ne, tohle. Já myslel, že už od něj budu mít klid. A to jsem se šeredně zmýlil. Takhle a zabijeme tamhle cty. No, tak jako tohle to je hustý, tohle fakt. tak to je po mně skoro už. Jo, oni jsou tady tři takhle tyhle cty, no, jasný, to víš, že jo, zamčeno. Nechám zabít, jako to nemá cenu. Je vidět, že se opravdu blížíme ke konci a ta obtížnost už je opravdu hodně velká a tam ten, co nás pronásleduje, tak to je ještě větší bombonek, teda toto. Tak a já musím tohle v rychlosti, dej to někam, co je tohle? To musím rozstřelit a pryč. Já musím asi prostě jenom utíkat, nebo budu utíkat, no to víš, jo, ty mě chceš přeměnit, no tak to ani omylem, jako. Dělej, mačkám Ečko. OK, tak pryč, co je tohle? To se bude hodit, tudy, jo. Tak, rychle. Všichni, kdo jdou po mně, tak se daleko nedostanou. Rychle pryč, pryč. Kam to vede? Podpora života vypnutá, aktivoval gravitaci. OK. Jo, takhle, OK. No moc času nemám, a kam my musíme? Teď to mi toho ukazuje teda. Aha, to ono to asi... Jo, jezdí to a dokonce to i pěkně ubírá, takže my musíme rychle, protože máme už jenom 100 vteřin. Kudy tamhle, jo. Tady ono asi i nic moc schovaného nebude. Wow. Co to je tohle? Ježiš, to se dělá... Ne, to... Hlavně tyhle ty střílecí, ne. Protože ty... Já umřel. Aha. No já myslím, že pro tento part failovací se spolu rozloučíme. Podle toho, kde mě to hodí. Jo, tady. Já vám tady děkuji za pozornost, doufám, že se vám tento part aspoň trochu líbil. No a budu se na vás těšit, buď zde u Dead Space 2, nebo u jakéhokoliv jiného let's playe a ahoj.